Máme tady další úterý, takže nemůže chybět ani rozebráno. Výběr největších světových zápasů, se kterých si vždy vyberu jeden a detailně ho rozeberu. Tentokrát se podíváme na utkání Manchester City s Chelsea. Spolu s tím zde máme i rubriky Překvapení, Hvězda, Objev i Zklamání kola, no a chybět samozřejmě nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football TV. Jo a mimochodem, kdo objednáte merch tenhle týden, tak vám ho osobně dovezu až domů. Máme akci, ve kterém budeme rozvážet všechny který si objednáte. Platí pouze objednávky do konce tohle týdne a musí být zaplacené předem. Takže kdo máte zájem, odkaz na merch je v popisku tohle videa a my už jdeme na rozebráno. Výsledky Premier League West Ham Tottenham 2-3 Crystal Palace Liverpool 1-2 Brighton Leicester 0-2 Arsenal Southampton 2-2 Manchester City Chelsea 2-1 Sheffield United Manchester United 3-3 Serie A Atalanta Juventus 1-3 AC Milan Neapol 1-1 Turin Inter 0-3 AS Řím Brescia 3-0 Sassuolo Lazio 1-2 La Liga Leganés Barcelona 1-2 Granada Atletico Madrid 1-1 Real Madrid Real Sociedad 3-1 Real Valladolid Sevilla 0-1 No a na závěr Bundesliga, Dortmund, Padeborn 3-3, Düsseldorf, Bayern Mnichov 0-4, Union Berlin, Gladbach 2-0, Lipsko Kolín 4-1. Hlavním překvapením týdne pro mě byl vyhazov Početína, kterého nahradil Mourinho. O Početínovi bude video v pátek, na kterém už pracuji a trochu se pokusím zhrnout jeho angažma v Tottenhamu. Během příštího týdne by mohlo být video také o Mourinhovi, ale to už si odhlasujete sami v pátečním videu. Co už ale všichni víme, tak ho nahradil Jose Mourinho, což byl také blesk z čistého nebe, ale první zápas vyhrál a já osobně jsem nesmírně rád, že zpátky v Premier League. Uvidíme, co se mu s Tottenhamem podaří a zda už v letošní sezóně uloví nějakou trofej, ale bez zesporu je to člověk, na jehož počínání se hodně těším. Hráč týdne je pro mě už po James Madison z Leicesteru. Tentokrát se sice střelecky neprosadil a nepřipsal si ani asistenci, ale jeho výkony uprostřed hřiště mají na hru Lestru obrovský vliv. Nebojím se říct, že nejdůležitějším hráčem celého týmu. Pro své spoluhráče znovu vytvořil čtyři šance, což bylo nejvíce ze všech hráčů na hřišti, ale zároveň byl velice prospěšný také při bránění, když obraným zákrokem odebral soupeři míč dokonce pětkrát. Podal tedy komplexní výkon jak v ofenzívě, tak v defenzivě. Ve finále je do Branku i vstřelil, když dorazil penaltu Várdyho, ale ta se musela opakovat, protože se hráči rozběhli dříve, než ji kopl. Za mě ale hráč týdne James Madison. Objevem týdne bude talentovaný Mason Greenwood z Manchester United, který o víkendu střelil svůj první gol v Premier League. V 18 letech sice nezachránil vítězství pro United, ale minimálně ukázal, že se s ním musí počítat už v tak mladém věku, je navíc mnohem větším přínosem než někteří starší fotbalisté. Snad to uvidí i Solskjaer a dá mu někdy šanci na více než 15 minut závěr utkání, kdy už jinou možnost nemá. Zklamání týdne a klasik Phil Jones. Celý rok téměř nehraje, ale když už jednou nastoupí, hned je nejhorší na hřišti. Znovu absolutně tragický výkon z jeho strany, kdy byl slabý v osobních soubojích, pomalý a zkrátka vůbec nestíhal. O poločas šel zaslouženě dolu a snad se United už brzo zbaví, protože v klubu nemá absolutně co dělat. Zápasem týdne bylo samozřejmě utkání Manchester City s Chelsea. Zajímavé je, že před utkáním byla Chelsea třetí a Citizens až na čtvrtém místě. Zároveň nutně potřebovali vyhrát, protože už si nemohli dovolit další ztrátu, pokud chtějí ještě předehnat Liverpool. Každopádně Chelsea byla ve skvělé formě, když měla před utkáním šest vítězství v řadě. Co se týče sestav, tak se Guardiola vrátil ke své klasické formaci 4-1-4-1, s tím, že Fernandinho zůstal na pozici stopera, přestože byl Otamendi už fit a připraven na zápas. A já s tímto naprosto souhlasím a říkám to už dlouhodobě, že Otamendi na tuhle úroveň nemá a jsem rád, že si toho i Guardiola všiml. Na lavičce zůstal také Volker, který neprožívá zrovna ideální období a vzhledem k tomu, že je v týmu ještě kancelo, tak Guardiola nemusel dvakrát přemýšlet, zda ho nechá na lavičce. A Lampard čel do utkání s trochu defenzivnější sestavou, když pouze na lavičce nechal sedět Mounta a uprostřed hřiště vyběhl s třemi defenzivně laděnými fotbalisty. Giorgino, Kante, Kovačič měli za úkol zhustit střed pole a na kreativnějšího Mounta zbylo teda místo pouze na lavičce náhradníků. Díky tomu Chelsea přešla z obvyklého rozestavení 4-2-3-1 na dnešní 4-3-3. Za normálních okolností očekáváte, že týmy přijedou na Etihad, tak nebudou mít příliš často míč na svých kopačkách, ale Chelsea sice nastoupila s defenzivnějším rozestavení, ale rozhodně se nebála hrát fotbal. Rozehrávali od obránců konstruktivně a klíčová byla především dvojice Georgino Kovačič. Giorgino působil v roli klasické šestky předstopery, kdo rozehrával akce a Kovačič se stahoval poblíž k němu, aby mu pomáhal s zakládáním akcí. Především schopnost Kovačiče udělat rozdíl individuální akcí byla pro Chelsea v přechodové fázi rozhodující, protože díky tomu dokázali zálohu Citizens často přečíslit a zrychlit přechod do útoku. Díky pozici Kovačiče se mohl více vysouvat Emerson a naopak Puličič se stahoval více do středu hřiště. Na hřiště z toho byl takový hybrid, ve kterém šířku na levé straně držel Emerson a na pravé straně Willian, a Lampardův cíl byl jednoduchý – zhustit střed hřiště. Manchester City se na to snažil reagovat agresivním pressingem ve formaci 4-4-2, David Silva napadal společně s Agérem, zatímco De Bruyne se stáhl vedle Rodryho do středu hřiště. Tohle bylo přesně tak, po kterém jsem volal už v zápase s Liverpoolem, kde se De Bruyne pohyboval příliš vysoko, ale tentokrát už ho Guardiola vrátil zpátky na jeho pozici uprostřed hřiště a myslím si, že to bylo znát. Minimálně byl mnohem více cítit uprostřed hřiště. Z pohledu City byla už klasicky klíčová pravá strana, respektive pozice De Bruyneho, který si ze středu hřiště zbíhal na pravé křídlo a skvěle se doplňoval s Marézem, který dokázal roztáhnout čířku hřiště, čímž vytvořil větší prostor mezi Emersonem a Tomorem a právě do tohle prostoru si poté nabíhal Kevin. První šanci utkání měl výše zmíněný De Bruyne, který si naběhl do volného prostoru mezi stopery, ale zadní tyčke po vybranky těsně minul. Podobnou šanci měl na druhé straně také Willian, ale ani on nemířil přesně. Po skrumáži z rohového kopu měl velkou šanci Tomory, ale těsně minul. Teď už se přesouváme ke golu Chelsea, kde mimochodem můžeme krásně vidět, o čem se mluvil už na začátku při zakládání akcí Chelsea. Kovačič se stáhl vedle Georgina na levou stranu, narazil se s výše zmíněným Georginem, čímž dostal ze hry Maréze. Následně poslal finální přihrávku na Kanteho, který si z druhé vlny naběhl mezi Fernandína a Mendyho, No a N'Golo Kante se už poté zachoval jako rozený zabiják a sice s trochou štěstí, ale přesto míč propasíroval do sítě a otevřel účet zápasu. Citizens v zápětí srovnali díky Kevinovi, ke kterému se míč odrazil trochu se štěstím, ale přece jenom, poté posadil na zadek Georgina a ke gólu mu znovu pomohla další teč, která překonala bezmocného kepu. Situaci před druhým gólem Manchester City znovu dokumentuje to, co jsem říkal už na začátku. Snažili se útoky tlačit přes pravou stranu, kde Kevin s Marézem vytvářeli nebezpečné situace a částečně i přečíslení. Tentokrát můžeme vidět, že si Marés navádí míč na svou levačku a má proti sobě Kovačiče s Emersonem. Zároveň ale za ním běží De Bruyne, kde mu nabízí možnost overlapu, takže částečně odvádí pozornost hráčů Chelsea. Protože nikdy nevíte, kdy se Kevin rozběhne víc, mohl dostat přihrávku a dostal by se do velice výhodné pozice. Takže hráči Chelsea částečně museli sledovat i jeho pohyb. Reace ale rozhodlují sám, prohodil si míč mezi oběma hráči Chelsea a zakončil na zadní tyč mezi nohama Tomoreho. Dokonal tak obrat Citizens a poslali do vedení 2-1. Těsně před koncem poločasu ještě stihl udělat obrovskou chybu Kepa, když špatným odkopem trefil Agera, ale ten obrovskou šanci proměnit nedokázal a trefil pouze břevno. Z mého pohledu neodehrála Chelsea vůbec špatný první poločas, naopak mi přišlo, že byly minimálně na stejné úrovni jako Citizens, pokud ne lepší, ale zradila je koncovka a chyby v defenzíve. V druhém poločase chtěl Lampard něco změnit, nejdříve do hry poslal Reece Jamesa místo Emersona, což znamenalo přesnutí Aspiho na pozici levého beka, aby eliminovali nebezpečí Citizen z pravé strany a následně přišel ofenzívu posílit také Mount, který nahradil Georgina a přešlo se na rozestavení 4 2 3 1. Velkou šanci na srovnání měl Kante, ale trefil pouze tyčku Edersonovi branky. City zareagovalo dvojšancí ze standardní situace, nejdříve střelu Fernandína na poslední chvíli skvěle zblokoval Aspilicueta a poté dorážku Maréze zlikvidoval Kepa. Zápas měl ukončit gól Sterlinga, ale ten byl kvůli mu nakonec správně odvolán, protože Rahim byl v těsném offside. -u. Nakonec teda zápas skončil 2-1 vítězství Manchester City, díky čemu už přeskočili Chelsea i v ligový tabulce a dále tak vytváří tlak na vedoucí Liverpool. Zároveň ve velice pozitivním světle jsme viděli také londýnskou Chelsea, která vypadá velice slibně a jak od začátku sezóny říkáme, že se mi herně hodně líbí, tak v poslední době to potvrzovali nejenom výsledkové, ale teď to dokonce ukázali herně na půdě jednoho z nejlepších celků Manchesteru City. Jeden z nejlepších týmů zkrátka na světě, takže já si myslím, že před Chelsea je velice pozitivní budoucnost a uvidíme, jak se jim bude dařit do konce sezóny. Ale vidím to velice pozitivně pod Lampardem a líbí se mi, jakým směrem jdou. V brance týmu týdne bude Tim Cruz Norviče, který vychytal čisté konto proti Evertonu a pomohl tak vítězství 2-0 na hřišti Toffees. Sedmi úspěšnými zákroky svůj tým nejednou podržel a tentokrát neměl v brance konkurenci. Pravého beka zaujme Orier Sottenhamu, který zaujal ofenzivnější pozici než za normálních okolností a jednou asistencí připravil gol pro Keina. Pomohl tak ofenzivě a zároveň vyvaroval svých klasických zkratů při bránění. Prvním stoperem bude Tarkovsky, kterého dlouhodobě chválím, protože jeho výkony jsou vyrovnaný a na velice vysoký úrovni. Proti Watfordu nejenom pomohl udržet svému týmu česté konto, ale také k vítězství 3-0. Zároveň jednu branku sám totiž střelil. Vedle ní uprostřed obrany bude Steve Cook z Bormutu, který sice prohrál 2-1, ale od 36. minuty hráli o desíti a sám Cook střelil jedinou branku svého týmu. Levého beka Robertson z Liverpoolu, který sice nepředvedl nějak světový výkon, ale konkurence na levém beku tentokrát nebyla nějak velká a skotský levý bek si znovu připsal golovou asistenci. Navíc pro své spoluhráče připravil další dvě golové šance, takže jako jeden z mála hráčů Liverpoolu si svůj standard udržel pozici defenzivního záležníka zaujíme Kovačič, který znovu ukázal, jak rozdílovým hráčem může být, pokud je správně využívaný. Není to hráč do koncovky a příliš šancí vám sám ani nevytvoří, ale v přechodové fázi patří k nejlepším na světě. Na jednu stranu soupeři čtyřikrát míč odebral obraným zákrokem, ale zároveň hráče Citizens pětkrát obešel úspěšným driblingem, což bylo mimochodem by nejvíce ze všech hráčů na hřišti. V této herní činnosti je zkrátka Kovačič speciální a rozdílový hráč. Jako bonus si připsal asistenci při gólu Kanteho. Před něj jsem vybral Mutina z Wolves, zkušený záložník v letošní sezóně předvádí skvělé výkony a téměř bych řekl, že zastínuje svého kolegu Nivéše z prostředků zálohy. Proti Bormoutu golem otevřel účet zápasu a zároveň pro své spoluhráče připravil tři gólové šance. Společně s ním bude hru tvořit hráč kola Madison. Na pravém křídle bude další hráč Wolves, tentokrát Adama Treore, který už v minulém kole předvedl skvělý výkon, ale kvůli velké konkurenci se do týmu týdne dostal až tentokrát. Klasicky ničil pravé křídlo kde se snažil udělat rozdíl individuální kvalitou a klíčový moment přišel ještě v prvním poločase, když asistoval u gólu Raula Chimeneze na 2-0. Levé křídlo má pod palcem Son, udržel si skvělou formu z posledních zápasů a znovu gólem i asistencí rozhodl utkání. Navíc pro své spoluhráče připravil tři golové šance a právě on by měl být jedním z hlavních tahounů Tottenhamu pod Muríněm. V útoku už bude chudák Lakazec z Arzenálu, který se sice dvakrát střelecky prosadil, ale ani to Arzenál nestačilo na vítězství na domácím hřišti se Southamptonem a pouze remízovali. Dejte mi vědět do komentářů, jaký by byl váš ideální tým týdne a jestli si myslíte, že City si zasloužili porazit Chelsea. Dejte mi to vědět do komentářů a nezapomeňte, že rozvážíme merch osobně. V popisku máte odkaz, na začátku videa všechno potřebný info, ale pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj ahoj.